Ty nejslabší mají padáka. Snad to nebudete vy, ale uvidíme, kdo to všechno je. Důležité je, to že. Se Přesně tak. To bych nedal jinak. Na zdraví. Skutečně se stalo to, že PlayStation propouští po celém světě 900 lidí, ruší Do... další studio a dokonce i hry. A tady na tom krásném přehledu, na tomhle krásném slajdu můžete vidět, přehled toho, kdo vlastně vyhodil a koho, nebo je, kolik lidí se vyhodilo od startu 2024. Já bych poprosil ještě jednou potlesk, prosím. Ano, děkuji, děkuji, děkuji. Uh, je to geniální, je to skvělý a já si myslím, že nevím, co může být lepšího gilu. Tohle to je skoro jako nějaký zápas v Koloseu nebo podobně, kdy budeme jako tleskat a masovému vraždění, když tady to je teda jenom pouze vraždění pozic, tak to není tak hrozné. A na to, že jsme de facto minulý týden měli právě jako showtime s tím, jak bylo brutální, že Microsoft říznu do těch vyhazovů, tak jsem opravdu nečekal, že bude trvat jenom další týden na to, než budeme pokračovat. A Když se koukáme jako na ten seznam těch, těch, těch jako studií a toho množství lidí, tak jasně těch 19 to jsme řešili minulý týden, ale i těch 900 lidí jako u Sony je teď fakt docela dost. Unity 1800 lidí. Twitch? Ale i takové věci, jako právě služby, Twitch. Hmm. Přesně, jak jsi chtěl říct, to, to je. I Discord vlastně velmi stenčuje stavy. 170 lidí přišlo o práci, ale jsou to třeba i teďkon nový uh, studia, jako třeba Deck 9, který tomuto seznamu myslím chybí. Uh, Deck 9, který dnes ráno propouštěl hmm. lidi a vlastně propouští další asi 3-4 studia, hmm. jenom dnes, a vždycky se jedná kolem 20%-15% lidí. Hmm. A teď to znamená různý stavy, jestli si jestli, vypočítáte jestli, jestli 15% ze 100 lidí, anebo z 50% lidí. A častokrát, když uvidíte, že studio mluví v procentech a ne v číslech, tak to je větší zásah, než si dokážete normálně představit a oni se za něj samozřejmě nějakým způsobem stydí. Takže není to úplně jednoduchý. Konkrétně v případě Sony teď právě přiznali, že to je 8% lidí a odcházející a prezident a generální ředitel Sony Interactive Entertainment a o tom vlastně řekl. A jsou to neuvěřitelně talentovaní lidé, kteří byli součástí našeho úspěchu a my jsme za jejich přínos velmi vděční. Odvětví se však nesmírně změnilo a my se musíme do budoucna připravit na to, a abychom podnik připravili na to, co nás čeká. Musíme naplnit očekávání vývojářů a hráčů, pokračovat v pohánění budoucích technologií v oblasti her, takže jsme udělali krok zpět, abychom se ujistili, že jsme připraveni i nadále přinášet komunitě ty nejlepší herní zážitky, jak řekl Jim Ryan. Tyhle ty dopady samozřejmě pocití jak Amerika, tak EMEA, tak samozřejmě i Asie. To znamená, zaznání... Evropa, střední východ, Afrika. Mhm. – Takže de facto celý svět. Uh, tohle, tohle je něco, co samozřejmě rezonuje čím dál víc. Uh, jo, máme tady i o, tu informaci, že zavřeli London Studio, které naposledy uh, můžete znát například díky hře uh, vlastně London, že jo, to je Blood and Truth. Uh, – Blood and Truth. Blood – Blood uh, Vlastně z roku 2019, která byla pro, pro PlayStation VR, uh, za námi vidíte trailer. Uh, jakoby ta PlayStation VR hra byla de facto takovým tím... Um, a se celerem, že opravdu to bylo ten důvod, když jste si koupili PlayStation VR, tak většina z vás pravděpodobně chtěla si zahrát i ten Blood and Truth, protože to byla fakt dobrá vlastně věc. Bohužel to studio už je zavřené, další věci momentálně vlastně neuvidíme od ní, hlavně teda tu připravovanou kooperativní střílečku, která byla zasazená do futuristického Londýna, ta je zrušena. Bohužel. Přemýšlím, jestli měla šanci obstát, jak dalece jako volí mezi těmi rentabilními tituly a jak ne. Hele, tohle to je tohle to je těžký. Já jakoby já, já sám nevím, když každý ten manažer nebo hmm. někdo tam mluví o tom, že se situace nesmírně změnila, tak já se rád ptám jak přesně. Hráči, hráčů samozřejmě, že ubylo od té doby, co covid pominul, tak hmm. tak Méně se nakupují hry. Ale oni se podle mě méně nakupují hry i z jiného důvodu, než jenom to, že hráči nechtějí hrát ty hry. Já si opravdu myslím a jsem přesvědčený, že kvalita her poklesla taky. Mm. Máme míň kvalitních her. Měli jsme, minulý rok jsme měli fakt jako paseku her, samozřejmě, který... jsem měl právě jako pocit, že ten minulý rok byl jako silný v tom. Ale ne ty předchozí roky. Je no, tady kontinuální no. jakoby pokles, který je vidět, a teď pokračuje na začátku tohoto roku, hmm. je vidět, že ty tituly nejsou kompetitivně dobrý. Hmm. Viděli on... jsme jich několik, a namátkou třeba Suicide Squad. Prostě to je hra, která je tak... Redfall... Reflublomenuje to taky vlastně. Takže jako svým způsobem ty, ty vidíš že mezi nima, mezi těma hmm. hrama, který máš třeba máš stovky her, a mezi nima máš určité procento, hmm. který jsou jasná bomba. A moje myšlenka je, že my až moc trpíme všichni společensky nebo nemáme na výběr, hmm. trpíme to, že vývojářům koupíš i hry, které jsou fakt špatné na první pohled. Předobědnáš hmm. si je, dáváš šanc prostě to, že nějakým způsobem. Um, investuješ do těch studií, tím naberou fiktivní pocit, jako PlayStation, možná i Microsoft, ostatní hmm. pub publishři, vývojáři, že mají něco dobrýho a ve skutečnosti pak zjistí po vydání, že to ta většina, ten mainstream, to vlastně nechce hrát, protože to je buď repetitivní, nebo je to příliš zasazený na mikrotransakce, nebo je to live service takovým modelou, že vlastně ty za 60 eček kupuješ něco, co teprve bude hotový možná za pět let. A myslím si, že tahle věc nebyla Velký problém uh, titulů PlayStationu, hmm. ale možná to, o čem nevíme, je, že do toho směřovali. Takže to zatáhnutí za brzdou může být od PlayStationu zároveň taková věc, jako, OK, wait, <laughs> nebudeme dělat live service tolik, hmm. i když by se možná vyplatil, ale v horizontu dlouhodobým, možná ne. Jo. Nevíme. Já si dovedu představit, že mohly být trošku změny i ohledně toho, jak se vlastně hry vyvíjely, protože my jsme většinou brali docela pozitivně, nebo aspoň lidi v oboru si tak nějak najednou zvykli mnohem víc poléhat na možnosti nějakého home office a podobně. A je otázka třeba, jo. jak dalece jsou vlastně efektivní. A ono se nám teď možná prostě jenom s určitým spožděním projevuje vlastně to, že ten vývoj se trošku třeba asi prodražil tím, jak lidi bylo potřeba platit, jak se zaváděly nové technologie na to, aby to Vůbec bylo, jak to zvládali, nezvládali, kontrolovat, a, a prostě možná to bylo trošku přehnaný. No. Každopádně došlo ke snížení počtu zaměstnanců i v britském studiu Fire Sprite. To bylo založeno zase v roce 2012 bývalými členy Liverpoolského studia PlayStationu a v roce 2021 je koupila Sony, aby je potom teda zavřela o ty tři roky později. Jde o tvůrce Horizon Call of the Mountain, to znamená Fire Sprite, skutečně znáte právě z té PlayStation VR hry. Hmm. Ta se jim neskutečně povedla. Takže je tady vidět, že ani dokonce s úspěšnou hrou možná nemusíte přežít následující měsíce. I tak ta ekonomická krize vlastně do, jako dohání nějakým způsobem ty, ty společnosti, tak což je masakr. To je ale ne dostatečně. No, ale... nemáš Baldur's Gate, viď? Blockbuster. Hmm. No, protože něco, co se kontinuálně prodává dlouhodobě, hmm. a Far Sprite pravděpodobně do, dos, jako tak nějak uh, dojeli na to, že to je PlayStation VR dvojková hra, exkluzivní, kterou si nemůžete zahrát na PC, což je škoda, protože si myslím, že kdyby to uvolnili. Uh, kdyby tu hru uvolnili pro Oculusy nebo pro něco dalšího. Mm. Na čemž vlastně Sony teď zač začíná přemýšlet, že oni mm. začínají čím dál víc přemýšlet nad tím, jako že, hej, možná bychom měli vydávat víc věcí na PC, právě mm. protože potřebujeme peníze. Já jako k tomu se dostanem, dostanem vlastně ano. asi jako taky v fous později. Uh, Micronic k tomu píše, že třeba vznikne alespoň více nových studií, které budou dělat více zajímavých her, uh, a, nebo naopak jako více nezajímavých. Uh, tady se taky v tomhle tom ohledu asi myslím, že se může dít uh, já si myslím, že jako každý den vychází strašně moc jako her. No, Takže ty máš jako fakt dobrý. Ty podle mě jsi zasycenej. Já, já jsem vlastně... Ty jako nevíš, jako co vybrat. Ty jako problém máš to, aby ti někdo řekl, doporučil, hmm. hej, tohle si zahraj, bude se ti to líbit. Hmm. Ale tady máš tak pokloněnou momentálně tu, tu hodnotu nebo tu hmm. strukturu od hráčů, co oni očekávají, že většina, většina mainstreamu ti řekne, ne, ale já nebudu hrát ty, ty vaše indie hovna. Hmm. Jako no to, je že ta, teď, jak jsme tam viděli tu ukázku, já to pustím znova. Hmm. Tohle je de facto Entwined. Je to mainstreamová indie hra. Hmm. Byla velmi úspěšná, na, jako t, uh, prostě na nějakým uh, dejme tomu, prode v prodejích obecně, ale. Většina mainstream hráčů, víš, myslím, ty, ty hardcore hráči. To přeskočilo, že to je moc indie. To je je moc indie. To je barevný <těk> něco. Ale přitom neuvěříte, že v tom je lepší reflexe, nebo získáte v tomhle tom lepší reflexy, nebo nějakou kooperaci, nebo dejme tomu nějaký zážitek, hmm. než nejnovějším Call of Duty. Ale to ty hráči jakoby nechtějí zažít. Oni, oni chtějí střílet, oni chtějí další ratata čoročo čo a prostě to je, to je, to je, to je hotový. A já tím nedo, teď se nesnažím snížit ty hráče, kteří to chtějí, To je v pořádku, to je trh. Ať si každý chce, co chce. Jenom říkám, že pro ty vývojáře musí být extrémně náročný, když někdo řekne, z vás třeba, hmm. tak ať přijdou s něčím originálním, já bych si to koupil. Seš minoritě. My tady, jak se díve a chceme pořád něco nového, tak jsme jenom malinký procento toho, že vůbec něco chceme nového. Jako víme od vás, jak říká David Nedelkov, proto tady máme Indiána, aby nám doporučil, co si máme zahrát. A my se já snažíme. My víme, že tady máme tak nějak jako vypiknutou tu nejlepší prostě jako z té komunity, co se vůbec dá. A snažíme se o to, ale. Ale Davide, zase na druhou stranu, najdu ti na našem YouTube krásný příklad her, který jsem dokonce recenzoval já, který do dneška mají tři tisíce zlídnutí hmm. a nikdo z vás na to pořádně neklikl. Proč? Protože vy řeknete podle náhledovky, že to je hovno. Není. Já, já vím, že není a Indian se snaží vám doporučovat, ale bohužel to tak je. T prostě vy potřebujete nějaký splnit jako vývojář evidentně nějakou metriku, nějaký přitažlivosti a nebo pozlátka určitýho, aby se o to většina zajímala. A buď se o to bude zajímat, že z doslechu hmm. vy se dozvíte od nějakých Autory, což není jenom Indian, my třeba nadhodíme nějaký název hry a nějaký ji začne hrát, a to už může být dostatečně přesvědčivý, že řeknete, aha, z více stran se na tom shodne víc individuují, tak já to zkusím. A třeba zjistíte, wow, ta hra je dobrá. Hmm. No, příklad persona. Já jsem sám personu jsem rozehrál až teprve na doporučení, na neskutečně jako moc doporučení a až po X letech, co jsem v herním průmyslu, já jsem personu nikdy jako nehrál. Hmm. Ale je to fakt skvělý. Ale když vám to řeknu a vy, a vy se podíváte na ty screeny, já vám zaručuju, že většina z vás bude. Uh, ha, ha. tak jo, tak já si zahraju lolko další. Jo? Já další mám vyloženě jako aktuální <laughs> příklad jako z, z, poslední doby. Jo. Mě, Survivor, mě to doporučoval Honza, mě to doporučoval Kerev. Já jsem říkal, ne, já jsem na to jenom kouknul, proč bych tohle z toho hrál. Teď na zpátek mi to doporučil náhodný maser. Kam? I ono je to na mobily a zdarma. Mm. Tak už, už, Je to dobrý, veď? Je to strašně dobrý. Ale to je právě. Já to hraju teď radši Baldur's Gate. Jo, je, bojujeme. No, jestli. A ono to má takovou tu dopaminovou smyčku. No, jako, to, je, taky to je ty to, to zapneš a já vím, že to, jich to zabiju miliony. Ono to odejde. Já vím. Já. Protože já jsem taky jako měl úplně stejný mm. pocit, takže ty jenom najíždíš na tohle. Mm. Ale chtěl jsem právě říct, ty mi jenom potvrzuješ tu věc, která tu teorii nebo praxi, která je. To je přeci jasný. To, Dává to smysl. Hmm. Hráči chtějí zažít něco, co vypadá ve všech aspektech. Když dáš prostě kvalita, peníze a výkon, hmm. tak chceš mít ideálně ten trouhelník naplněný ve všech směrech. Hmm. A, ale většinou většinou Alespoň jeden vyberte dva. Jako musíš zastřelit, no? <laughs> Takže buď nebudeš mít hezkou grafiku, ale budeš mít za dobrý peníze fakt kvalitní hru, ale s nižší grafikou, nebo budeš mít grafiku za dobrý peníze, ale s blbou kvalitou, a nebo budeš mít kvalitní grafickou hru, ale za horší jako peníze, za víc peněz. Hmm. A to může být, to, to, to prostě tenhle ten druhý je, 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 věčná válka. Je, to, to bylo Pointa, kterou jsem asi chtěl zmínit předtím, přišlo, že on je možná vlastně prostě i fakt čas na to, aby jsme tady měli v herním trhu nějakou formu jako recese no? nebo nějakého drobného úpadku, protože vždycky tyhle stavy a tyhle vyhazovy ti v podstatě trošku jako to prostředí čistě. Jo, jo, jestli, určitě. A, a, on, my jsme tady možná doopravdy byli prostě navyknutí na to, že x let hery pořád vycházely za víceméně stejné peníze, vycházely pořád větší, zájem u ně pořád nějak rostl a, rostl. A zapomínáš za větší peníze, ale s nižší formou v obsahu. Ona se neustále, ta laťka snižovala. Jo. Čím dál méně map, čím dál méně mm -hmm. věcí, neustále, že jenom budoucí obsah bude, oni nám prostě rvou většinou obsah většinou, prostě, mm -hmm. který není dodělaný. A technicky tohle z toho opravdu může vlastně dopadnout dobře. Budeme muset oplakat asi pár oblíbených značek, který by se neuživili a tohle z toho postihlo opravdu jako spoustu týmů. Tam, i když si vezmu jenom třeba právě výváře Shadow Gambitu, taky takový jako speciální žánr Mimimi Games, že to, to dělali. A hra vlastně neměla technicky v podstatě vůbec žádný problémy, jenom už se prostě neudržela, protože to publikum nebylo tak velký a asi je prostě to docela... OK, se s tím nikdy smířit, no? Já myslím, do určité míry za to můžou mm. i některé indie hry, které udělali správně v minulém roce, určitý pozlátko, mm. víme tomu, ale už nepřinesli tu hodnotu. Já vím, že mm. se mnou třeba nebudete souhlasit, zase, já jsem častokrát takový jako škodolibej v tomhle ohledu, ale dám příklad, Viewfinder. Já opravdu mm. si myslím, že Viewfinder není dobrá hra per se. Je myšleno tak, že Viewfinder, víš o co to mm. je takový to, jak, stři, jak fotíš a můžeš mm. jako prolnout objekt do objektu. Tak podle mě ten koncept je strašně cool sporu. Ten, ten koncept je dobrý, ale je vytěžený prvních 15 minutách. Hmm. A prostě pak už je to jenom o tom, že to je nastavovaná kaše s nějakýma dialogama, který vlastně nedávají moc smysl a snaží se to být určitý filozofický dílo. Místo toho, aby udělali portál jedničku, jestli mi rozumíte. Kompaktnější, hmm. za zalevný peníze. Ne, oni to prostě nastřelili, udělali z toho jako trošku větší věc a vlastně je to, taková, je to takový jako nemoc toho, toho průmyslu mm. teďkon, i indie vývojářů, že někdy vědějí, že stačí naleštit některé věci, udělat pastelové barvy, dát tomu trošku uměleckou myšlenku a najednou všichni se můžou potom jako ubít. No, jasně. A to je něco, co mě, ve mně rezonuje hrozně často, je to hrozně velký problém a myslím si, že když pak vidíte, kolik prodejů má třeba Viewfinder versus Last Train Home, nebo i, nebo i třeba bzd, jako, jako skákačka. Mm. Vemte si, jako na pracoval jeden člověk, pracoval ani x let a ona si po vlastně pořádně na sebe ani neviděla, já nevím, jo? jako přijde mi to hrozná škoda, protože bzd, je mnoha ohledech i lepší, než náš Black Hole. A, ne, nebo takhle, je absolutně lepší, než náš Black Hole, po stránce Pixel Perfect, prostě platformingu. Hmm. Tak nevím, proč my máme mít lepší prodeje, jo, prostě ano, a možná jsme něco dělali jinak marketingově, ale pod, nevím. Ale rozumíte mi, v čem je ten, jako ta myšlenka, že prostě jsou tu hry, hmm. které víme, že jsou kvalitní, my se snažíme dát vám před ksicht, ale nikdo po nich nejde. A pak si stěžují ti samí lidé, že nemají co hrát pořádný. Jo? Mm -hmm. je, to, je to divný. Je, je, nevím. Líbí se mi, jak na tohle reaguje Bad tier Siren. A co říká Fjola je pravda. Já jsem kupoval minimum her a bohužel předobědnal spoustu AAA blbostí, ale díky Game Passu jsem objevil svět Indie her a teď budu spíše preferovat vlastně Indie a... hry, které jsou v Game Passu. A tohleto... co nejsou v Game Passu? Jo. Že si bude, a, výbírat, vědět, co, že si bude vybírat budu... víc i indie hry, které nejsou jenom Game Passu. Což hm. je super. Ono takhle: ono jde o to, že vlastně my, proč se jmenujeme Indian? My jsme začali s Geluem recenzovat indie hry, hm. protože v roce 2008, kdy jsme to teda toho Indiana rozjeli, tak my jsme byli u zrodu té indie scény. Ona indie nebyla, ta nezávislá myšlenost scéna, kdy vy sami bez vydavatele můžete vydat hru. A chtít poní, za ní peníze, to hmm. opravdu byli jsme u zrodu a byli jsme u toho, jak vlastně pár těch lidí, jako 2D uh, Boy, uh, případně uh, Braid. myslím, uh, to, to byl Braid, World of Goo. Uh, a Clay Clay Entertainment. Oh. Hmm. Tak tyhle tí, začali sami dělat právě indie hry v tom správném slova smyslu. A všichni ostatní se toho chytli. Ale už i v té době, v roce 2008 2009 byly v něčem daleko přesahující kvalitou ty 3 ačkové scény. A 3 ačko, jenom abyste pochopili, když tady mluvíme o 3 ačkách, už dávno to není o tom, že se bavíme o, o, o kvalitě. 3A neznamená kvalitu, znamená rozpočet. Takže přemýšlejte nad tím takhle. Ta rozpočet ne vždycky znamená, že když máte 100 milionů prostě dolarů nebo euro na vytvoření hry, takže bude kvalitní. Jde o zdroje, jde o lidi, jde o kreativní vizi a jde o execution. To je toho, jak ty lidi se jako zavážou udělat dobrou práci. <laughs> jo. Promiň, to je jako inspirativní, a, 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 ale... Nemusíš se právě na ten se zamýšlím, že najednou, když si člověk jako vybaví takový ty produktový jako statementy, a tohle to je kvadruple A a pěť, pěti Ačkovi, tak Bones? najednou si u toho říct jako jo. Oh, jo, tak to je jenom kvůli tomu, že jste špatně utráceli prachy. Ano, jo? to dává ano, smysl. <laughs> ano, proto, proto, to je mimochodem ta věc, proto bylo Skull Bones hmm. označen za 4 Ačku hru. 4A neznamená kvalitu nebo mega super hru. Prostě to není záruka. A vlastně. Po x let už v poslední dekádu, to žádná záruka není. Hmm. Dříve 3 hry byla záruka toho, že tam je expertní tým, který má nezávislé zdroje na to, aby opravdu produkoval ty hry. Ale po otevření indie scény se tahle ta věc úplně strašně rozsypala, protože logicky hmm. se objevily nové příležitosti. Investoři sypali peníze do různých projektů, nejen těm velkým firmám, jako je Ubisoft nebo Epic. A nebo... Tak vznikaly vydavatelství zaměřená přímo na menší hry, že. Aha. Takže jinými slovy chci říct, že tady existuje něco jako momentálně označení, máte Indie budgety, máte A Indie, AA Indie a pak už máte rovnou 3Ačko a 4Ačko a dokonce, já vím, že to nebudete slyšet rádi, už je i 5Ačko. To je Star nebo? Byl... To je asi Star Citizen, <laughs> přesně tak. Ale jenom chci říct, pokud od nás uslyšíte prostě tohle ty věci, nebo v následujících měsících si myslím, že to bude čím dál víc vysvětlovanější i v jiných jako médiích hmm. a podobně. To aktuální vysvětlení je, že Ačka označují budget. Mm možná by se to dalo prostě převést jako jenom na jako množství těch dolárků. Co? Jako, jo, jako čtyřdolárková dolarky. hra. Jako, a myšelenský můžeme zavést. No třeba. Tohle jako ikonografie funguje s čili papričkama a se vším tak jako na, na, budžety, tak když chceš prostě na tu krabičku jako nalepit, že seš teda velký a že na to máš, tak... A to ti nic nebrání ani tady tady můžeš udělat. Můžeš, tě, no. můžeš udělat už teď, jako. Mm. Tak dolárky. <laughs> Jo, jo, dolárky v očích budeme mít potomhle všichni. A Fletcher Hill se ptá, co potom bude GTA 6. Ale tam naštěstí nevím, jak, jak oni na tom se rozpočtem jsou. Tam, tam jsou ty dolárky zase jako na ceně za to, co jim všichni lidi nahážou. Prostě. Jo, jo. A já bych chtěl ještě vzít věc, kterou beru jako velmi osobně. Já hmm. vím, že to je narážka Fletcher, ale doufám a věřím, že Macho bude 100% umělecké dílo a ne naleštěný odpad. Já bych chtěl říct, že Ať už to bude jakoli, o tom budete rozhodovat vy, Stejně jako nebo recenzenti. A hmm. já neříkám a neskrývám, že v mnoha ohledech děláme naleštěný odpad všichni. Vy, když jdete na. Třeba na prezentaci, tak jste naleštěný odpad, svým způsobem taky. Ostříháte se, naleštíte, vyčistíte si zuby, hodíte na sebe oblek, který normálně. Postujete nenosíte. na Instagramu. Postujete na Instagramu, přesně. Já, ale to neznamená, že odpad není nutně v negativním slova smyslu. To prostě děláme nějaký, do mý, nějaký měry z šichi. Může to být recyklovaný odpad, který je vlastně docela cool a jo. nemusí ani moc smrdět. Blbý je, když ten účel nesvítíte prostředky ve smyslu toho, že ty říkáš, že, že je všechno naleštěný odpad. Kdy opravdu jdeš na tu prezentaci, ale ty vnitřně víš, že nic z toho, co tam jdeš říct, není pravda. To většina vývojářů, bohužel, nebo většina těch vě vývojářů, o kterých se bavíme, který dělají hmm. to naleštěné hovno, tak vlastně ty to vědějí. Ty vědějí, že nemají žádný obsah. Když vám slibují pětiletý plán, prostě nějaký, hmm. nemají nic, absolutně, <laughs> protože nemají budget, oni nemají daný od toho investora, že budou pokračovat, takže oni vám slíbejí hmm. nějakou roadmapu a není. Takže bych chtěl jenom říct pro všechny z vás, koho to zajímá, mačo takhle není udělaný. Mačo je udělaný jako produkt od A do Z. My ho vydáme, nemá žádný DLCčka, žádný mikrotransakce, žádný datadisky, žádný další, všechny další rozšíření, které my plánujeme, jsou zdarma. A to je to naleštěný hovno. To je ta celá věc. My dáme produkt takový, jaký je. A nejsem sám, kdo dělá takovýhle produkty. Last Train Home má jedno DLCčko, který teď vyšlo, hmm. ale nebylo, bylo to naleštěný hovno, ale... <laughs> Rozumíte mi? Fakt v těch věcech, které jsou dobrý. Tam, kde vás to chytne, tam, kde vás to baví. Není to žádný problém, je to marketing. A na kolik Aček odhaduješ, Mačo? Já ho odhaduju aktuálně na... Počítal to někdo? Jo. A můžu tam do toho za, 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 založit i kolik počet Aček to zvedne, když do toho dám svůj kladní knížku, kterou mám od deseti let, jo, jo, jo. tak je to jo, jo, jo. No, takže na, to je tak, no. Na celou situaci uh, ohledně tyhle z těch jako vyhazovů jsem sám jako chtěl zareagovat a připravil jsem na to takový jako drobný mým, doufám, že ho oceníte. Ok, podíváme se. Pardon. Uh, co budeme dělat v roce 2024? Rušení projektů? So Vyhazovi. Co vyvíjet Harry? Vtipné, že? Aha. To je, je vtipný, no. Myslím, že všech 900 lidí, co vyšlo. <laughs> se, se Sony to ocení. <laughs> uh, Tohle to samozřejmě... Tady je teď ještě poslední otázka toho celého. A to je, do jaký míry se bavíme o tom, že by to, kdyby ty lidi nepropustili, že by to zvládli. Hmm. Protože to je jedna věc, která mi do toho nesedí. Všichni říkají, že se strašně změnila ta situace na trhu a že to je prostě různý a že mají různý obtíže a že lidi kupují méně hry, ale hmm. nemají náhodou dostatek peněz. Jako konzole se furt nějak prodávají, ze služeb máme, máme tady rekordní tržby Game Passu, máme tady rekordní tržby PlayStation Plus a různých těch dalších služeb, který jako mají. Nějakým způsobem, myslím si, že kdyby šli do mínusu nějakých pár let, tak by tu díru překonali. Kdo nechce jít do mínusu, jsou podle mě akcionáři, klasicky. Mm, do Takže ti řeknou, ne, ne, vyhoďte ty lidi, tak jako my, si, my si potřebujeme rozdělit naše platy, to, co si, to, co nám patří. Ale pak budou překvapený, že se stagnuje a že jim podíly jako nerostou, no. Na druhou ne. stranu nevyhodili tolik lidí, jako ono to velký procento, ano, mm. ale ne kontrastu těch společností jako takových. Mm. Když zavřeš studio, ty lidi se ti přelijou do jiného. Mm. Teď to je samozřejmě blbý, protože nikdo nenabírá, ale časem, je přijdou nové příležitosti a bude hlad po nových titulech, po nových hrách, dost pravděpodobně se někde chytnou, někde jako prostě budou moc pracovat. Na druhou stranu a teď nechci být zase zlej, ale bude to taková jako další jako otázka. Já některý lidi, kteří byli propuštěni, tak měl jsem na pohovoru. Oh. Nejsou, chyt, ne, nejsou to dobrý lidi. Měl zájem někdo, jo? Když, protože my ještě hmm. hledáme, já mám jo. ještě nějaký inzeráty právě na těch herních, kde jsou i. tam máme hmm. my inzeráty, pak je tam Ubisoft a další, takže hmm. oni to zkouší, oni jako kobercově, jakmile mají vyhazov, tak prostě jdou a samozřejmě hledají grafici, animátoři, programátoři, hledají práci a když, když jim dám test, tak ten test nedopadne dobře. D dva lidi ze sta odevzdali správně test a to je jako na můj vkus je to fakt malý procento na to, že, to, že někteří z nich se honosili, že pracovali pro Blizzard, někteří pro Activision, někteří pro Ubisoft, někteří prostě pod Sony. Není to, není to dobrá známka a něco mi říká, že když byla covidová, jako kdyby, kdyby byla ta co covidový syndrom, když jich nabírali... Hmm tak se snížily vstupní parametry Jojo. a vrali i lidi, kteří na to teoreticky kvalifikovaný nejsou. Mm. Nestudovali to, samo nestudovali, mm. mysleli si, že herní tvorba je o tom, že se to naučí z tutoriálu, mm. což platí ve většině případů, ale musíte mít stále talent. Mm. A vy když dáte Obzvlášť indie studiích, kde je to náročnější, tento téma, když dáte ten ta, tomu talentu vymyslet nějaký problém a oni řeknou, OK, ale já potřebuju tady guidelines, nějaký arty, potřebuju tady koncept arty prostě, prostě na tu scénu a podobně. Říkám, ne, nepotřebuješ vůbec nic. Vymysli to. Hmm. Ukaž mi, jak si poradíš. No ne, to nemůžu, to nejde. Tak to tady nebudu dělat. Tak hmm. dobrý, tak měj se hezky, ahoj. Mě právě zajímalo, jako jak náročný ten test je, nebo jak si to můžu představit. Programátorský test je celkem náročný. Ty hmm. musíš jako udělat v C určitou aplikaci, která jako funguje, je skompilovatelná hmm. v Unrealu, takže to je jako jeden test, co se dělá. Hmm. Většinou se pracuje i se shadery, takže ty si ho testuješ hmm. na to, jestli dokáže udělat materiály a shadery, že, že fungují správně. Je. A většinou máš připravenou sadu, velmi pro vás jednoduše sadu, jako kdyby úkolů, hmm. který ty dokážeš sám porovnat, protože jsi sám udělal. Já jsem je sám udělal, takže vím, jak je to náročný a jak kvalitně to je? A ty, hmm. samozřejmě tohle to může vyhodnotit programátor, když ho to požádám třeba prostě u nás klukule hmm. nebo seeker, tak je se tě. prostě podívají na ten kód a můžou mi říct víc, protože já nejsem programátor úplně jako by ten hlavní <laughs> kor, takže já to nepoznám. A co se týče grafiky? To zná hmm. třeba level designu nebo něčeho takového. Tak ty připravíš většinou sadu nějakých asetů, dejme tomu hmm. bloků. A když je to level design, tak řekneš, udělej mi blokový aset, kde tady bude postavička skákat, bude tady procházet nějakýma roz běhej to, udělej malou kacénu, že projde hráč triggerem, pustí se kacén a tyhle hmm. věci. Nemusíš programovat žádný systémy, použij to, co má Unreal, Jo. Ty můžeš velmi snadno velmi zjistit, hmm. jestli on zvládá základní, ty základní mechanismy a chápe, jak to funguje, anebo jestli pracoval právě na takovém tom rozeběhlém koloběhu, kde dostal jenom malinkou nějakou část práce a dělal repetitivní jednu věc dokola a na to v indí scéně, scéně, jak je nás málo v týmu a musíme dělat i víc úkolů a víc věcí, na to nemá nikdo čas, jo. To, to nějaké <laughs> ani jako paníze. Specialista pokládání kamenů do mapy. Díl by ses a jejich extrémně hodně. Jeden byl specialista na, prosím tě, zábradlí. Pokládání pouze jediná věc, co dělal v celém Assassin's Creed, je pokládání zábradlí, různý, dřevěný, kovový, ale zábradlí. OK, studoval to asi to studoval. Byl fakt dobrý. Dokázal by povídat o zábradlích celých 25 minut. Různý zákoutí, že existují zakulacený, víš, takový ranatý, různý. Teď si vymýšlím, sorry, ale hmm. je to vtipný, ne? Jo, jo, jo. No ale jo, máš specializovaného člověka na zábradlí a toho nechali jít a já nechápu proč. Já už vidím, jak prostě budu teď dělat recenzi nějakého asasinský Creed a řeknu si, tady, tady chybí zábradlí. Ne, ale, ale je to částečně, co vlastně uh, Jan Krnáč tady píše. Hmm. To mají ty lidi problémy s prostorovou představivostí, že mají problém s řešením scén. Ono není nutné... Uh nemusíš mít problém, ale ty musíš mít jako určitou formu samostatnosti možná. Tak. Mně totiž jako přijde, že spousta lidí je v takovém tom mindsetu a dost často se s tím setkávám třeba sám, když se bavím s trošku jako mladšíma lidma, kterým dokud jim nedáš nějaký úplně přesný jako návod, co po tobě jako chci a de facto jako stylem tady máš kliknout a udělat jako tohle z toho a vybrat z toho z toho drop menu, tak málo kdy tam je vidět taková ta určitá forma iniciativy. Jo, jdu se zhostit úkolů, jdu ho teď prostě sám vypracovat nejlíp, jak umím, zkusím prostě si poradit i s věcí, prostě, kterou třeba nemám nastudovanou na 100%, ale zkusím se jí doučit, pogooglovat, něco podobného. Tak tahle ne. ta forma samostatnosti dneska začíná být zácnější a zácnější. Většina, jo, je to fakt zvláštní. Většina, většina i těch vývojářů, kteří jako hmm. jsou naučení právě z Ubisoftu nebo Activisionu, tak uh, ty jsou, že vyloženě sedějí a chtějí od vás dostat ty guidelines. To znamená opravdu to, co říká Gelu, vy my musíte udělat tutoriál na wiki ideálně, company hmm. wiki. A on je jako, máte? kde máte ten 66 stránkový manuál k tomu, jak, jak vy pokládáte prostě kamínky hmm. do, do scény? No nemáme, vole. To prostě vezmeš kámen, přetáhneš a díváš se, jestli to je hezký. Ta, na to nepotřebuješ tutoriál. No, hmm. je, jako my tam můžete mít nějaký systémy navíc, kter o kterých já nevím, kam nemáme žádný systémy. Jiný systém je, že vezmeš asset a, a přetáhneš ho do scény, OK? No, ale stále bych byl radši, bych to měl v bodovém seznamu, prostě jak to přesně udělat, aby. Že umístil na tuto scénu 700 kamenů v maximální vzdálenosti od sebe. Takové, minimální, takové. A, a vy si pak se a říkáš, říkáš si, já si nejsem jistý, jestli jsi pochopil tu pozici. Většinou já zadávám práci tobě, ne ty mě. <laughs> Takže vymysli to. A hmm. ne, hele, to, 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 by tady bylo. Byli bychom tady fakt dlouho uh, o vývojářích a o těch, kteří jako odešli. Hmm. Tím neříkám, prosím vás, že byli vyhozeni pouze nešikové. Fakt tam jsou velký jména, jsou tam... Uh, jsou tam uh, dlouhý jména. Dlouhý jména. Ne, ale... Španělé mají občas pět men. Ne, ale <laughs> no, to je taky možný. Ale jde i o schopný lidi, kteří přišli o práci, takže je určitá míra té, um, tomu, otevřenosti. Proto jsme otevřeli i ty místa, že jsem hledal někoho, že jsem, ne, že toho chceš nutně využít, ale chceš někomu nabídnout uvozovkách pomocnou ruku ve stylu, hele, jestli někdo chce, my tady můžeme ušetřit čas, když, když s náma chvilku budete hmm. a prostě můžete nám pomoct. To je celý, jo? Uh, hmm. Častokrát si toho nev, neváží, no. Je to Ale, zajímavý. Jak píše uh, Lejgron, uh, on, když je člověk aktivní sám, tak to musí pak předělat, protože to udělal jinak, než to někdo chtěl. Nebo protože to nesedne jinému člověku, kterému to tam vadí kvůli něčemu jinému. To je pravda, Leigrone. Ale na druhou stranu není to pravda, když, když, ty zvládneš tu posloupnost těch akcí udělat správně. On po tobě většinou nikdo nechce, když dáme příklad pokládání kamenů, hmm. a nikdo po tobě nechce, aby spokládal kameny okamžitě na velkou část. Ty máš nad sebou většinou někoho, kdo je art director nebo někdo, kdo má na starosti ti odsouhlasit kroky. To je v pohodě. Kdy ty, ty a... uděláš kroky. Pošleš skrýčet, je tohle OK? Přesně. A on, hned ti zakroužkujou, řeknou, většinou ti dokážou i říct, hele, nepoužívej tenhle druh kamenou, pro je malý, použij takhle, vždycky použij jeden a dej menší kolem něj. A to si zapamatuješ a tohle aplikuješ na všechny ty další věci. A tohle iterace, která ideálně proběhne jednou, už se k ní potom třeba nemusí nějakým způsobem vracet a funguje to jako samostatně. To je ono, protože ty, když se to naučíš, tak ty to opak aplikuješ dál a navaluje se to jako kámen, který se valí, ten vlastně hová koule, že ty vlastně končíš v tom projektu s tím, že máš ty vědomosti toho, že když přijde náhodou scéna navíc, mm. tak se nemusíš ptát vůbec nikoho. Ty víš, kde co patří. Pokud to ale vezmeš jako tím způsobem, že teda si dáš jako solo 50-hodinový projekt, že v té jedné krásné travnatý jako lokaci v Playtale Innocence, jak jsem viděl někde v komentech, začneš dávat kameny do vzduchu, jako lítající meteority nebo něco podobného, tak ano, pak potom je to asi jako aktivita, která byla trošku přehnaná a která se asi bude muset předělat. Asi nejsme agrarektoři, ale občas, občas ti i zvukař může pomoct, ti, řekne jako, víš, ale ty kameny, já chápu, že jsi posledný tím zábradlím, ale nedávej je na to zábradlí. Ale to hra jo. potřebuje zábradlí. Ne, nepotřebuje, už jdi! Běž někam, kde můžeš dělat zábradlí. No nic, tak jo, takže to je ohledně, ohledně uh, vlastně výpovědí. No, držíme všem palce, pokud se vás to týká, myslím, že tady v Česku snad nikoho zatím ne, ale... A dál už snad tohle téma nebudeme příliš hrotit.